Takže čau, já vás vítám u mýho tutoriálu na Cinema 4D, vlastně jak vytvořit takovejhle nápis plus takovouhle kouli. Bude to teda takhle vypadat, až to budeme renderovat a bez renderingu nějak takhle. Takže dáme si soubor a nový. Takže si k tomu nejdřív budeme potřebovat si vytvořit jakože ten text. Takže si vytvoříme text, já si dám Mindplay a vlastně teď se nám to objeví takhle. Dáme si písmo a ta já nejvíc používám tady tohleto písmo, dám si 45 a ze všeho nejdřív jsme si měli nastavit rendering, ale to nevadí, když to uděláme takhle pozdě. Takže dáme efekty, dáme efektní záření glow a ještě globální iluminace. Tady nic nastavovat nemusíme a stačí to už zavřít. Teďka vlastně kliknu na tenhle motext a dám ctrl+c a dvakrát si to tam vložím, jak můžeme vidět. Teďka dáme tohle a vlastně ten druhý text, nebo ten první, co jsme si vytvořili, hodíme sem. A ten druhý hodíme sem. Vidíme, že tady máme takovýhle čáry, takže ještě ten první hodíme trošičku dozadu. Tak, teď vidíme, že tady máme takhle dva texty. Jo? A vytvoříme si teda barvy. Dáme si tady do té, sakra. Musíme kliknout na tu barvu a tady si vytvoříme černou. Můžeme si dát i trošičku odrazivosti, tak 10%. A ještě si vytvoříme barvu, která bude svítit teda. V mém případě to byla světle zelená, takže si dám ještě svítivost. Tady si dám taky světle zelenou, nezáleží, nemusí to být stejný jako tady. A svítivost si dáme na 450%. Co to kecám? 450, 300%. Teďka vidíme, že proč je takováhle hnusná zelená. Takže si ji vlastně ještě upravíme v tom. Vidíte, je taková zelená, hezká, takže v pohodě. Teďka vykřížkujeme a sem si hodíme tu sakra, tak to jsem do prčic, malý file. Počkejte. Moment, tak to se mi trošku nepovedlo. Tak. V pohodě, dobrý. Nic se nestalo. Takže dám si tady na to si dám tuhle černou, tady na to si dám taky tuhle černou. A vidíme, že ve prostřed nám zbyl jenom ten originální text. Tak, teď to máme a teď si vytvoříme rovinu. Můžeme si tam dát devítky. Tak, máme tam takovýhle devítky. A vlastně si vytvoříme ještě plošný světlo. A to hodíme takhle. S to oddálem. Dám si to pod to vlastně, jakoby nemusí to být nad tím, ale může to být pod tím a hodím si to takhle, aby to jako osvítilo celý ten nápis. Teďka, když to vyrenderujeme, tak tam bude mít prostě nápis, který svítí. Jenom, jo? Což chceme, ale chceme to i s tou koulí. Takže já dám renderovat. Ono se to bude renderovat teďka trošku díl, protože tam máme nastavený ty efekty, globální illuminace, já nevím, jak se to říká, takže když to říkám špatně, tak sorry. Ale prostě to globální tamto a efekt glow a takže teďka musíme chvilinku počkat, jinak tady si můžete všimnout, že se nám to renderuje. Za chvíli to bude končit. Za chvilku. To bude jenom chvilinka. Jolej. No to trvá chvíli, než to vytvoří ten správný. Prostě ten náhled na to. Bude to jenom za chvíli.
Jinak kdybyste chtěli program, před který natáčím celý tohleto, tak je to Camtasia Studio. Jinak, jo, už. Tak, vidíte? Teď nám to tady takhle svítí. Takhle nám to svítí. Takže v pohodě. Svítí nám to hezky. A teďka přejdeme k vytvoření samotné té koule. Takže dáme si tady, podržíme a klikneme na kouli. Vytvoříme si barvu. Nejdřív ta, která bude svítit, což v mém případě bude světle modrá. Nebo můžeme dát nějakou žlutou, aby jsme měli změnu, takže dáme třeba žlutou. Nebo dáme červenou, to je taková hezká zářivá. Dáme svítivost, tady si nastavíme nějaký červenou a tohle si nastavíme na 300%, takže tahle barva nám bude svítit. A ještě si musíme udělat jednu barvu a to je ta, která nebude svítit, takže si nastavíme nějak tady takhle nějakou světlejší černou. To je spíš hnědá než černá, takže já si nastavím takhle, jakoby, aby to bylo poznat, že to je černá, tak. A můžu si dát odrazivost na trošku, asi tak 10%. Tak, teďka vlastně si tam hodím nejdřív tu barvu, která bude svítit. Tak, a teďka vlastně nastavíme tady to, hodíme tam tohle a tady dáme výběr a dáme prstencovitý ze stran. A teďka vlastně si držíme shift a označíme si ty místa, kde budeme mít vlastně tu černou. A pojď. Malinký fajlík. Tak. Teď si kouknem, no nekouknem, ale máme to označený správně. Teďka to vlastně hodím sem. A teďka to není to složitý, ale musíme hodit tohle. A tady to, aby jsme s tou koulí mohli hejbat, protože když to nedáme, zůstane nám tohle, takže budeme hejbat takhle s tímhle. A to fakt nechcem, takže já si to hodím zase sem a dáme si tohle a tohle. Takže si to hodíme někam semka hezky. Semka. Dáme si náhled. Odsaď oddálíme si to a nebo můžeme to dát, třeba když to dáme takhle, tu kouli dáme na tuhle stranu, teďka si to přiblížíme. Vlastně z téhle strany vidíte, že to světlo jakoby teďka svítí, protože jsme změnili tu stranu, takže si ho musíme posunout jakoby blíž sem. Hodit se ho dolů, tak. Teďka tu kouli si hodíme trošku dozadějc a dolů. A nebo se to tam nelíbí, takže to uděláme, jako jsem to měl předtím. Takže to znamená, že jsem to měl nějak takhle. Takhle. Světlo jsem měl blíž tady. Můžeme to oddálit. Teďka hodíme to z téhle strany. Teďka vidíme, že tady máme kousek useklý, tak to můžeme dát dolejt. Teďka to světlo, aby nám nekoukalo tohle, takže to můžeme dát ještě tohleto dolů. Tak a teďka bychom to už měli mít, takže když dáme rendering, vlastně teďka, jak máme nastavenou tu odrazivost v tom, takže se nám ty červený světla a zelený na sobě budou odrážet. Takže já to vlastně ještě přeruším a vypnu si tady u tohohle odrazivost a můžu, jako jestli chcete, aby se vám to odráželo, tak si to nechte, ale jestli nechcete a chcete mít tu kouli blízkou toho nápisu, jakože já chci teďka, takže si to hodím na to, takže tak honím, dělej. Takže pak
Pak vám ještě ukážu, jak si uložit obrázek a jak si změnit rozlišení na tom a tak. Takže teď už se nám to renderuje, jak to bude vypadat. Ta červená k té zelený se fakt nehodí. Ale to nám teďka nevadí, protože hlavní je, aby jsme to měli. Takže máme takhle obrázek a když s ním budeme spokojení, zatím jako jsem, je to docela dobrý, ale tohle je prostě lepší, to je taková moje klasika. Takže teďka si nastavíme vlastně, kam se nám to bude ukládat, dáme uložit. Já si to hodím na plochu, nebo do toho, ne, dám si to na plochu. Bude se to jmenovat třeba test, dám uložit, teďka, jo, mám jinak, jak jste si už určitě všimli, mám XPčka, nemám sedmičky, ale budu mít mám XPčka, ale budu mít sedmičky. Teďka si dám JPEG formát, protože to je formát pro obrázky, jenom kdybyste dělali videa, tak si dáte tohle. JPEG a vlastně výstup a tady si navolíme, jak to bude vypadat, takže když to bude na obrazovku, tak si nastavím obrazovky svý, teda parametry svý obrazovky, takže si dám 1900 na 20 a 1000, tohle si nikdy nepamatuju, 1080, takhle. Teďka vidíme, že se nám to přiblížilo, ale my si to klidně oddálíme. Takhle. A to renderovat už nebudu. A vlastně vidíme, že ty parametry jsou furt stejný, takže je to v pohodě. Teďka si dáme třeba tohle trošku dolejc. A vlastně teďka dáme tohle. Teď se to vlastně jakoby ukládá do toho počítače. Tady máme, nebo není to, jak dlouho se nám to celý bude ukládat, ale ono se nám to jakoby při normální renderaci, akorát teďka se to i ukládá. Takže to bude trvat trošku díl než normální renderace. Jo, no. Tak já už bych se měl pomalu rozloučit. Když se vám tohle video líbilo, tak dejte like a odběr, a jestli se vám tohle video nelíbilo, tak můžete klidně jakože kouknout na jiný. Nedávat dislike, ani disodběr, jestli jsem to nějak pasral, nebo já nevím. Ale myslím si, že tohle je docela dobrý. A vlastně ještě počkáme, až se nám to vyrenderuje, si to hodím jako pozadí, abyste věděli, že to opravdu asi je to takový lehký obrázek v Cinemě 4D. Jak už jsem řekl, videa jakože let's play budou, ale teďka moc ne, protože máme problémy s připojením a vlastně mě nefunguje hamači a nefunguje mi celkově ten komp. Takže vlastně tady už vidíme test. Jo, a mně se to občas jenom takhle jakože posere, ale já když si to nastavím jako tapetu, tak už to mám takhle. Takže určitě lajkujte, odebírejte a tak, takže čus.